aby si zdechla na tu držku, kvůli tomu tady všichni cípneme, furt se stěhuje, ty buzerátko jedna. Mama, nechci. Neboj se, budeme všichni v pořádku, neboj se, láska moje. Martinku, stávaj do školy. To se nechce dneska. Okamžitě vstane, buď tě zabiju! Mám zavolat táta a tě rozbodit. Nemě. Hej, na mě tady to neskouší. Nedávej do mě nervy po ránu. Okamžitě vstaň! Vstávaj! Mám hoření páky. Absolka, stropu. Jo, potřebuji 300 pár do školy. Sprděle, ti vytáhnu 350 kol. Ale pro kešár zabíjá. A na co to potřebuje? Do školy? No já nemám, já mám poslední 250 kol. No tak do školy nejdu. No tak nechoď. Hej, tak co ty ještě nejseš oblečená? Šu, na kom bych měla být oblečená, nevíš? Můžu se cítit, já se jdu podívat na ten byt. Tak já jsem úplně zapomněla, hej. No já jsem ti to včera řekla, neříkala jsem ti to. Takže hodím na sebe něco a jdem. No ale dělej, si jo. Vole. Čaj, hlavně ty nemluv, nebo ty, když začneš mluvit, nedáme být a jsem v prdel. Čaj, však ty jsi ještě horší. No tak tohle to jestli je on. Tak mi na to ty nedá ten bybou, z pohledu vypadá jak rasista. Paní Káborová? No, dobrý den, dobrý Plaváček, den. Dobrý den. Dobrý den, pane majiteli, dobrý den. A vy jste Romka? A už ho bere kuta. Začít, ano, jsem. A vadí to? Samozřejmě, že to nevadí, ale jenom, že bývalí podnájemníci byli taky Romové a jmenovali se úplně stejně jako vy, jako Gáborovi. To je náhoda, co? No, to je, to je, pane majiteli. No, náhoda je život. Tak chcete vidět ten byt, samozřejmě? No, chceme. Náhoda je život. Tak pojďte se podívat. Byt je krásný, teda. Drž mi, nebo zapadnu do těch kostiček. Bude. Už jdeme. Tak, pojďte dál, pojďte dál. Chcete nějak pomoct tomu pořádku? Tak jak vidíte, tak byt je po rekonstrukci cca půl roku. A ty věci, všechny nábytek a tak dále, to taky jde historicky. Samozřejmě to můžu vyhodit, ale bývalý majitele se odstěhovali ze dne na den. Tak můžu to vyhodit, nebo si můžete nechat. Je tady vymalováno. Všechno nový. Tak to je nádhera. Pecka, hej. Samozřejmě, jak říkám, nábytek, všechno je k dispozici. Jinak, jestli se vám to nebude líbit, tak já to nechám vyníst. Ale jako za tady ten byt vy určitě budete chtít ranec, já už můžu jít rovnou. Ne, podle smlouvy 7 500 korun. 7 se vším všude samozřejmě. Za všechno, ze vším všude. Ano, samozřejmě. Nevěřím. Tak máte to tady napsáno, tak pokud to chcete, tak... No tam to ver. Tak já to teda beru, pane majiteli. Tady já už se ani nemusím podívat dál. Tak já tady mám smlouvu, tak to můžeme jít podepsat. Pojďte tady do kuchyně, ukážu vám kuchyně. Tady máte... Jej, tak to je nádherný. Ani Justina nemá tak velkou. Pane majiteli. Ahoj, miláčku. Ahoj, mamo. Tak co jsi dneska dělala, ho? Byla jsem ve městě s mamou do školy, zavařila jsem. No. A dobrý všechno? Jo. Moc hezký, jdi podívej se. Ale až přijedeš, se ti bude líbit. Jdi, kdo tady je. Ahoj, to Marcelo. Ahoj, miláčku. Ahoj. Tak co, jak se ti líbí v Anglii? Ale tak, víš co, je mi smutno, no, těším se, až přijdu do Čech. Jo. Jo, dobře. Jo, běž pak zavolej, jo? Ahoj, lásko. Ahoj. A tam ten buzerant je kde? Není možný. A kde je tak dlouho, co je? Prosím tě. Má odpolední každý den na odpolední, hej. Konec mě. Tak ty musíš být hotová, ne? No, ta člověk zádane, že mě bolej, čaje. No ty čaje, co on poslouchá? Martinko! Okamžitě to stíš! Ale okamžitě! Větší vyhodit ti zbytku, ať to vypne. Víš mu říct, vole, tak on je blázen, teď se nastěhuje a mu už to dělá problémy. Martíne, kde seš?
ona není normální. Iveto! Vypni to už! Iveto! Iveto! Ivo, tak se normální, vypni to, vypni to počí. Ivo! Ivo! Jako co je? Iveto? To samo se zaplo! Jak samo? No samo! Ej, no tak to mi ani neříkej, já jdu pryč odsaď, hej! Slyšíš mě? Dobrý, to furt samo se zapíná! Jdem dodělat věc. Jo, tak já jsem spokojená. Prosím tě, ale ještě to nemám hotový, já musím říct ještě Pepovi. Až on přijde z práce, aby mi ještě udělal karny, že všude tady, nebo ještě jsem neudělala závěsy, čo? Řeku Láďově, ti to udělal, ne? Prosím tě, tak já budu chodit po cikánech, aby mi tady zařizovali byt, tak co se zbláznila, čaje? Hey, mámo. No. Tam jsem se koupal, někdo mě viděl, sledoval mě, pak zmizel. Nebo štík pát. Jivo, no tak to mě neřekni, nebo víš, že já se takových věcí bojím. Tak vy mi furt nevěříte. Duchy vidím a nic ne. A on určitě zase hulil trávu. Martinko, ty jsi zase hulil trávu, ne? Hulil jsi! Co, oni se učí v dnešní době, čo je hulit trávu. Já se tam jdu podívat. Ale tady nikdo není. A kdy on přestane hulit tu trávu? Jo. No hej, tak co to bylo, hej, aby tě čerti tahali, hej, mamo milí, mamo! Nic tam není. No to ještě bylo. Prosím tě, ty přijď večer, přines mi ty závěsy, co jsem u tebe nechala, já je musím zkrátit, nebo jsou moc dlouhý. No si přijdu, ježiš, jak já už musím jít. Kud mi přijde ze školy, já jsem ještě neuvařila nic. Maj, co bude jíst. A přijď večer. Přijdu. Dobrý, tak čau. Čau. Ty vole, to jsi tak dlouhý závěs si koupila. Hned bych řekla, proč jsem koupila tak dlouhý závěs. Jsem zvědavá, jak já to zkrátím. Se nějak udělá, já to udělám. O, já jsem si celá úplně na nervy už. Tak co? Prosím tě, kluk mi nepřišel ze školy ještě domů. Napsal mi jenom zprávu na Facebooku, že spí u Ferdy. Toho Ferdu nemám ráda! No? Nefetujou spolu, hej, oni dva. Se toho se právě bojím. A to jako ty mu normálně jako dovolíš úplně v pohodě, že se spolu jako baví. Co mi to je dovolit? Tak jsem ho mlátila doma jako oni, jenom aby se s ním přestal bavit, ale víš co? Oni si stejně budou dělat, co chtějí, normálně. No, jako... Plně v pohodě. Můžu jít do piči s mýma těma. Někdo zvoní na podrž to a jdu otevřít. Co?
Co potřebujete? Alo? Tak ale mluvte! Jak jako vy si tady začukáte na dveře a nemluvíte, nebo co? Co potřebujete? Dobrý den. Ale že mu nemluví, no mají něma je. Vy jste hluchá uhu! Tak naschle. Tak ale mluvte, co chcete? Neměli byste tady být. Budou se zlobit. A kdo by se měl zlobit? Neměli byste tady být. Budou se zlobit. Ty by si tady neměl být, ty pičo, zavřený bez. Jo. Naschle. Maně, idioti ty lidi dnes. Tak to fotravuje to mne hra! Ale já už jsem zavřený. Ješ, byl první. Hej, jsme jeden! No, ale já už jdu Arabe! Ještě ona bude dělat takovýhle sválnosti? Já, bože. Ivo, no, ona ti tady něco nechala. Určitě kukovi někdo jsem dal CDčko na PlayStation, já tak prázdný. Já se chvíli pustím. Určitě dělá sválnosti teďka. Tak to pak pustím a pak je chytím a normální. Jdeme na hol. A tady se někdo má, pozor. Čau, holky. Ahoj. Ahoj. Prosím tě, z toho se chtěla mluvit. Ale nemůžu se dovolat, nebo ty jsi furt offline na Skype. Prosím tě, šakluk, jenom co stane, tak hned to krače beru do ruky, hned si počítač bere k sobě. No, mě to samý, prosím. No, a co jsi potřebovala? Mně do toho jako nic není, ale viděla jsem ho, jak dělá líbačky s těma od Bogolovců. Cože? A neříkala jsem ti to, že se jebe všude. Ty holce už nestačí mladý kokot, ona chce starý kokot. Pak nastoupila s ním do auta, co on má za auto? Papi. Zelena. No. Přísahám. Já se musím smrtej. Nic, Justin, prosím tě, nech si to pro sebe, ale nebudu poslouchat, jak si pak cigáni o mě mluví. Já si to s ním vyřídím. Tobě ráno zavolám a fertik. Zavolej, hej, a nenervuj se s ním. Jo. Mě ho pošli do piči. Jo, čau. Když tak přijď ke mně. Chudá holka, hej, jenom peklo s ním. A ty co mluvíš, če? Šarla, já si ti taky všude jebe. Ty písnička počkej, počítaš tu tím dotočkali. Co ti je? Nemám náladu, hej. Budu zprávě, přepni to. Tam budu dávat, jak se jdeš Bogolovcema, ne? Tak co mluvíš, čaje? Čaje, choli se. Hele, jestli ty si myslíš, Frede, že ty mi budeš srát na hlavu a dělat mi ostudu před cigánama, ne se mě, nebo ty víš, já jsem taky, nejsem dobrá. Udělám tady takový hlu, že půjdeš do piči. Neser mě! Stan už minus tobozem. To ty umíš. Neser mě! To mi budeš, já se sebrou nechám vás tady. Tak staň a běž, na co čekáš, ženo? Jdu, běž do piči. Mamo, nandej mi jídlo. Běž do piči, tatínko, jak ti nabere táta. Zmrde! Jo, bože můj. Konečně mám uklízeno, hej. Prosím tě, prázdný CDčko tam bylo. Pojďme si zapálit, dám ti pak něco na oblečení, na spaní a půjdeš se vykoupat. No, vyspíš se z toho a všechno bude dobrý, pojď. Joj.
Marcelo! Marcel! Venko, jak je nebezpečný počas, přehnaný, hej. Dáme si pánovi kafe, zakouříme si, bomba. Jo, čaj, se posledeš ku písničku, ti pustím, dám Roma, bo jestli ty mladí kluci vydali písničku. Ti pustím, se posledeš, ty pičo puste. Jo. Jo. Na kafe. Půj, miláčku. Takhle, kdyby bylo hezky furt, no? Je reklamy, hej. Pecka, šungilej. To je ta písnička, co jsi říkal? Jo. Počkej. To je ona ta písnička, co jsi říkal? Jo. Oni dělali tady tu písničku? Jo. Prosím vás! Mohli byste si to laskavě stišit, děkuju! Dobře, omlouváme se, stiš to, omlouváme se, paní. Cikáni, zasraný, prasata. Co jsi řekla, no? Co jsi řekla? Že jste prasata! Zopakuj ještě jednou, co ty jsi... Prase, prase, prase! Stará kurva! Je, no tak ona mě fes vytočila! Dobře mě nasrala, ty vole. A jde do piči, a mě ona nezajímá! Post písničky, mě to nezajímá, ona už nevyleze, ona se bojí. Jsi zdechla na tu držku tvoji. Zavolej majitelovi za tohle, co ona si dovolila. Jak mi ona zkusí ještě jednou, já ji zabiju. Já tě zabiju! Vině skurvená, no. Nic co nedá, pělovi. Katastrofa, ale jsme rád doma dávat. No ještě čas. Sami z vraždy dávat. Z vraždy. Mamo, to se mě někdo sledoval. A kdo jako? Ta stará kunda. Co já jí dopiju, nevěříš, že jí mají stanu a dopiju jí, já jí rozsvapu, tu piču jeju. Nechybej, kde je telefon, nebo zavolám majitelovi, tohle už je moje! A řekni mu, že už to přehání. Daj do kopu, přísam ještě jednu, vy uchylačka stará, chce mladý kokoty. Ta uchylačka! No pane majiteli, já už toho mám dneska dost. Taky vám přeju dobrý večer, paní Gáborová. Co si přejete? Dneska velká hádka byla tady vedle s tou ženskou, co bydlí. Až se mi se sedrou chytla za hubu. Až se mi zabila. Málem. No ale o kom to mluvíte, paní Gáborová? No velká hádka tady s tou paní byla. No, že ti vyhrožovala. No, vyhrožovala mi. Ale paní Gáborová, to přece není. To není možný. Jo. Tak co vy nevíte, komu pronajímáte byty? Taková stará ženská blonděta, rovný vlasy měla. No. Řekni, že ta, co vypadá jak zmrt. No, jak zmrt vypadala. No ta paní, o který mluvíte, tak ta už je... Tak co jsi tam? Dávno po smrti. Tak co, Ivo? My se stěhujeme. Nedávám na nájem. Ne, nezajímá mě to. Naschledanou. To co? Však ona je mrtvá. Se až tak jsme jí nezbyli, Ivo. No ale ty mi nerozumím, ona je celou dobu mrtvá. Tam v tom bytě nikdo nebydl, to je prázdný byt. Hej, čas hrát, Ivo. Martinku, jdeme pryč z basy věci, jdeme pryč tady z omule a tady hne. Jdeme, zvedni mě. Jdeme, pojďte. Jdeme, Martinku, honem. A pak kde to dáme? No ještě, že jste tady, sežijte si faraře, jak vám dát dokupy vy, protože tam máte mule. Mule. Mule? No pluchy. Jdeme. Nikam nejdete, dámy, ještě nezačal obřad. A ty si kdo, že mi budeš říkat, kam mám jít a kam neho? Já jsem od začátku viděl, že ty jsi hrát. Teď začne obřad. Pojď, Marcel! Zavři, já ho tam! Ty vole, já jsem mohl toho! Pozdrav, ty chci báku jeden! Jo! A nebo co? Za chvíli buď tady, dobije tě tady! Už chcípneš za chvilku ty a taky tvůj starý. Mám si čip! Dobrý, dobrý. Co? Pojď na tě dobiju, ty kurvu, jste chlap. Nemluv takhle s mojí matkou. Matko? Mamo?
Já jsem věděla, pokud ty jsi taková mrtvice. Já jí zabiju už teď! A dost! Víš, co máš dělat, matko? Tak konej. Jistě, synu. Co jsi dělat? Vyhle, ten velký bejt! Velký bejt! Ty pičo, stará jedna! Padla! Tam už nemusím. Vypadnej! Tam už jsem stříhal. Já nemohu, nechopej, nebylo si na teď! Aby tě, že dlouho mi trvalo, než mi narostou vlasy. Tak se stáváš do vlasy toto? No, tak dva měsíce určitě jsem čekala. To určitě. Rozlučte se mezi sebou, my si jdem připravit obřad. Pak už nebudete žít. No ty! Ty ožijem, miluje a ty zemřete. Máma miluje. Hej, ty, to jsou lůžky. Ivo, co dělám? Co tu nejde? To musíš... Dělej, víš co, podejme to takhle. No, tak vem to, vem to. Na dolky. To zvládneme, utečeme odsud. No se dělej, Ivo! A co se jde, aby jsi zdechla? Musíš ostříhat tu pásku. No, za to máš gustu, ty nožky! Dělej tu pásku, je, musíš ostříhat. Dobrý, dobrý. Joj. Dělej. Co dělám? Nejde o ní, ta matka stará. Máš? Joj, dělej. Kluka, dělej, kluka, vem. Ona. No, je už to, už jsou tady. Už jsou tady, či... Uklidněte se, hej, klid. Tak co, rodinko, rozloučili jste se? Podej mi knihu vzkříšení, matko. Buzerante, ty cvikneš tady po ruku. Buzerante! A ty? Ty, Jirko, kvůli tobě jsem zažil peklo. Můj syn zažil peklo. Sledovala jsi tady kluka, ty pičko. Já se koupe. Uchylačka. Ať sem, kam utíkáš, kam utíkáš? Tebe i tvýho syna! A teď zdechni pomalu a jistě! A ty pičo stará! Fuj! Dělej! Pořádku! Dělej! Miláčku! Ty pičo jedna pojebaná stará! No já už nemám. A tu už budu ráda, že budu bydlet na ulici radši, než aby bydlela v nějakým bytě. Ej bože svatý, tady klid do toho bytu. Vážně jste si mysleli, že jste nás zabili? Jsme už dávno mrtví. Rychle utěkej! Matinku, dělej! Mamo! Jsem zdechla za to, Martinku. Že se podepsala znovu na tady ten byt, dneska tady umřel. No všichni tady dneska zemřete. Nedovolím, abyste umřeli. Aranko, co tady děláš? Dlouho jsme se neviděli. Neuděláš jim to, co jsi udělal se mnou. Ty jsi taky mrtvá. Ano, pojďte ke mně. Svedni mě. O co se jako snažíš, Aranko? Vy víte o co. To se ti nepodaří. Na, tady máš benzín. Polej to tady a podpal to. A promiň, že jsem na tebe byla minule tak hnusná. Skoro veme byt, nuňky, joj. Už dejte těm lidem pokoj. Dejte jim pokoj. Já nechci jí preta. Opiči. Schoď tady. Úplně na merez. Kajte za merez. Za merez. Kajte za merez. Kajte za chynes. Kajte za merez. Kajte za merez.
láska moje, kurvo malá, pičinka, moja miloja babička, miloja. Každej mi asi no, taky popovat. Ty celá táta, ty. Podívej, pomalu, za hlavičku. Jo, jo. Anetko, babička miluje. Ahoj, zlatu, já jsem si rodila. 7 hodin. 7 hodin si rodila. Tato Renátka měla štěstí, ona rodila asi jenom 10 minut, člověče. No, ale Barča měla ještě větší smůlu, ta, jak dlouho ona, 29 hodin, ne, rodila. Ale ona ti říkám, ona se už normálně zesírala na tým. No, ale to poslouchy, to já když jsem měla porodnici. Takovou holku, tak já jsem jí porodila v sanitce. Jo, já jsem nestihla jednu nebo si rodila v sanitce. Já je, aha, už někdo zvoní. Aha, to je dárek, uvidíte, co jsme. Pojďme rychle, dobře. Já, ale musíš mě zvat. A to by bylo ty vlasy, já to. Vrni mě, ty. Jo, láska. A myslíš, že se jíka posilka bude líbit? Jo, úplně hotová, jdeme vytáhnout. Jsme na krásno. Dobrý den, dámy. Ame sam, ame sam korkore, oča ve pa mande pire. Ame sam, ame sam korkore, oča ve pa mande pire. Come son, chavo romano,